Pěkně vás zdravím, bratři a sestry, na Velký pátek. Rád bych s vámi sdílel dnešní první čtení. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hle, můj služebník dojde úspěchu. Bude povýšen, povznesen k velké vznešenosti. Jak mnozí budou nad ním žasnout, neboť jeho podoba byla nelidsky zohavena. Vzhledem se nepodobá člověku. On přivede k údiv mnohé národy, králové před ním zavřou svá ústa, neboť spatřili, co se jim neřeklo. Spozorovali, co dříve neslyšeli. Kdo uvěřil, co jsme slyšeli? Komu se ukázala Hospodinova moc? Vyrašel před ním jako výhonek, jako kořen z vypráhlé země. Neměl podobu ani krásu, aby upoutal náš pohled. Neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Opovržený, opuštěný od lidí, muž bolesti, znalý utrpení, jako ten, před nímž si lidé zakrývají tvář, potupený, od nás nevážený. A přece on nesl naše utrpení, obtížil se našimi bolestmi, ale my jsme ho pokládali za zbitého, od Boha strestaného a stýraného. On však byl proboden pro naše nepravosti, rozdrcen pro naše zločiny, tížili ho tresty pro naši spásu, jeho rány nás uzdravili. Všichni jsme zbloudili, jak ovce, každý šel svou vlastní cestou. Hospodin na něho uvalil vinu nás všech. Byl týrán, ale podrobil se a neotevřel svá ústa. Jako beránek vedený na porážku a jak ovce, která mlčí před stříhači, neotevřel svá ústa. Odstraněn byl soužením a nespravedlivým soudem. Kdo se stará o jeho právo? Vyrván byl ze země živých. Pro zločin svého lidu byl ubit k smrti. Hrob mu vykázali ze zločinci, posmrtný domov z boháči, ačkoliv se nedopustil křivdy ani neměl v ústech podvod. Hospodinu se však zalíbilo zdrtit ho utrpením. Jestliže dá na usmíření svůj život, uzří potomstvo, které bude žít dlouho, skrze něho se zdaří Hospodinův plán. Pro útrapy své duše uvidí světlo, nasytí se svým poznáním. Můj spravedlivý služebník ospravedlní mnohé, neboť sám ponese jejich viny. Proto mu udělím mnohé a z reky rozdělí kořist proto, že sám sebe vydal na smrt, že se dal přičíst ke zločincům, když nesl hříchy mnohých a prosil za viníky. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Přeji vám požehnaný Velký pátek, pokoj a ať tento den je také den zamyšlením nad svým životem, zamyšlením nad Boží láskou, která se vydala až do krajnosti. Bůh vám žehnej.